držané mamičky v tvojom okolí, to čo je? Aha, to vidím, určitě. Vidím, no. Dobré, pojďme na to. Co je skutečné a co je iluze? To často závisí jen na úhlu pohledu. Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází James Brolin. James! Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze. A kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Hádanka o sklence do poloviny plné. Je tato sklenka s pitím poloplná nebo je poloprázdná? A nebo v ní třeba žádné pití? Buďte dnes ve střehu. Předložíme vám příběhy, které přinesou výzvu vašemu pojetí faktu a fikce. Změnili jsme data a jména, ale ne události, které nás inspirovaly. Poznáte ty autentické a ty, tento? Které... On tam bude, ten tam potom zomrel a potom tam přišel ten nový. A Majo, to pravda, že zomrel, bo je to fikce. Myslím, že pravda. Jsou jen součástí fiktivní hádanky. Tak na tu výzvu. Rendruješ, ale... Věříte na křišťálové koule? Na věštění z karet? Čtete si každý den horoskop? Mnoho lidí to dělá. V lidské povaze byla vždy touha znát budoucnost. I když to nemusíme brát tak vážně a můžeme do mystiky jen fušovat, jako ty tři dívky v našem příběhu, chtěli jen trochu strašidelné zábavy, když byli doma sami. Tedy mysleli si, že jsou sami. Cože? Dobře. Hele, naši už odjeli. Máme to tu na celý víkend pro sebe, já vím. Sežeň brok a přijeďte. Za jak dlouho jste tady? Dobře, tak jo. Čau. Na ten víkend nezapomenu, co budu živá. Dnes si říkám, kež bychom si tehdy nehráli. Ahoj. Přinesla si to? No jasně. Už jsem někdy zapomněla. Připravené? Jo. Tak jdem na to. Dobře. Jsme pouhé nevědomé nádoby, hledající hlubší poznatky. Nebojíme se tě, protože ty jsi pravda. Ženy prostě. A v pravdě tak nebezpečí není, popísali. Pouze moudrost. Mám chodit s Justinem? Jak to myslíš, jestli máš? Je to největší sekáč na škole. Chci odpověď. A teď přišla ta děsivá část. Jakoby se ukazovátko hýbalo samo od sebe, aby napsalo odpověď. Ne? Brok, ty jsi s tím hýbala. Ne, nehýbala. Musíme to brát vážně, aby to fungovalo. Teď se do toho začínala dostávat i Brok. Přestaň s tím hýbat. Já tím nehýbu. Přísahám. Najednou začalo ukazovátko hláskovat jméno. V? Skoro samo od sebe. T-R. Viktor? Kdo je Viktor? Asi jsme se měli víc bát. Co si zač? Viktor Šín! S. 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 Aha. O. So. Sombra. S. Pomoc? S.O.S. Ale kdo seš? Osvobodit. Jak? Stránky se otáčí. Ale jasná je to on. Ale no tak holky. Určitě je to průvan. Neobracejte se na duchy a přízraky. Nevyhledávejte je. Varování. To musela být náhoda. No tak to zjistíme. No tak, Brok. Nebuď neboj taková se. Baba. Tabaček.
Řekni, co chceš. Tebe. Co bylo tohle? Tak dost. Tohle mi už stačí. To nic není, holky. To byl jen vítr. Jedem. Ruce na stůl. Ruce na stůl. Zemřít? Kdo, my? Tohle je moc divný. Radši toho nechám. Ne, už jen pár otázek. Zjistíme, kde je Viktor. Co pověď, je tu? Tak to úplně, ještě pár otáček. Kde jsi? Ještě pár otáček, no. Ne, mám dost, končím, mizím odsud. Neboj se, Brock, u nás v podkroví můžou být tak jedině krysy. A táta tam na ně minulý týden nalíčil pasti. No fakt, Jill? A chytil se Viktor. To nejsou krysy. To je Viktor. Nebuď labuť. No, hele, co kdybychom ho nějak osvobodili? Zachovej klid. Odříkali jsme na začátku zaklínání. To nás teď chrání. Vždyť jsme si ho vymysleli. Co budeme dělat? To nevím, ale udělej něco. Tak, to byl nápad. Viktor byl výpalník evidentně. Je pryč. Díky bohu, že to skončilo. Měli bychom odpřisáhnout, že si už nikdy s tímhle nebudeme zahrávat. Už nikdy. Pojďte, holky, budem koukat radši na telku. Pane bože. Čo? To je Viktor. Seklo mi to. Apríl! Moc vtipný, Jill. Tak se půjdem dívat na tu televizi. Viktor. Nič, Viktor. Ale nikdo tam nebyl, že si z nich spravila piču. Rozjevala masky. Dělejte, holky. Musíme jít. To bylo čo? Druhý den ráno jsme se šli nasnídat ven. Kde je Brock? Já nevím, myslela jsem, že je s tebou. Ne, se mnou není. Zrovna jsem byla u ní v pokoji. Postel je ustlaná, vypadá to, že tu ani nespala. Co se tu děje? Brock jí musela asi včera vytáhnout z ohně. Aha. Možná si z nás jenom utahuje. Podle mě to moc vtipný není. Tak kde je? Tak se zeptáme. Manipulovala jedna z dívek s ukazovátkem a psala odpovědi. Ale kde byla Brock? Od toho večera už ji nikdo neviděl. Využila této příležitosti, aby zmizela a začala jinde nový život? Nebo snad ty dívky překročily hranici světa her a narazily na děsivou a podivnou pravdu? Chláni, toto je na 100% píčovina. No, jako všetkým nám píčovina, že to je fake jak kokot. No za mňa, podľa mňa, čím väčšia pičovina, tým väčšia pravda, takže za mňa je to pravda, lebo sa to, dajme tomu, udialo niekde v Súčanoch, alebo to je jedno, chápeš? Ty si myslíš, že to je akože pravda? Hej, daj mi tam pravdu. Včera takže tam ako proste vyvolávali duchov a ona zmizla a už akože sa tak nikdy neobjavila. Tak ten typ, čo včera v šatníku, tak ten tiež nezmizol. Ty zmizol? Ja už si nepamätám, kedy bol včera.
No povedz, takže pravda? Daj mi tam lož, ale tak si myslím, že to bude pravda. Takže lož, hej? Ne, lož. Dobre, Vice? Za mňa je to pravda. Koko dvie mali. Toto je proste absolútne totálne proste, že to si vymysleli naši scenaristé. Toto je proste to čistý fake, no. Tebe by si tam videl, tam džin vyletel z krbu, ty kokot, a zázračne tam normálne hýbali doskou, niekoho mali na poschodí a zrazu hodila ju do ohňa a prestal chodiť. Choj, to bola proste píčovina k braky. Ty vieš, dneska pravda, zajtra, čiže dneska fake, zajtra pravda. Byl tento příběh pravdivý. To se dozvíme na konci pořadu. Následuje opravdu neuvěřitelný a zvláštní příběh o muži a jeho televizi. Další příběh je úplně jiný. Je také velmi zvláštní, ale to je i náš hlavní hrdina. Budeme se trochu smát, ale zároveň i bát. Při sledování tohoto bizarního příběhu mějte na paměti, že je to vlastně milostný příběh. Příběh o 200-kilovém muži, beznadějně zamilovaném, do svojí malé televize. Čo? Sledujte. Na jihu ostrova pak odkládáme Goretexovou výstavu. To je fakt nádherný den na rybaření. Páni, to je návnada. Druhý den je opět krásně. Tohle je velmi speciální sandwich, Brede. A víš proč? Protože je poslední, který ti dělám. Počkej, Shelly, vždyť nevidím. Brede, vypni tu bednu a pojď se mnou třeba na procházku. Na procházku? Proč bych měl chodit ven, když můžu sedět doma a dívat se na přírodu? Páni, koukej. Ale no tak, Shelly. No tak, už jsem ti to říkal. Celý den tvrdě makám a tak rád sedím doma a užívám si televize. To je moje hobby. Páni, to je ale kanic. Brett nebyl typ muže, kterého by zajímala kvalita života. Šlo mu jen o kvalitu obrazu. Teresa, to je tvoj jediný divák. Co se děje? Je tuto zprávu, nic se neděje, jen špatný signál. O, tak to jo, na chvíli si mě vyděsil. Myslela jsem, že se ti něco stalo, že jsi vstal z křesla. No tak, miláčku, hezky hraj. Tak do ní kopni. Kopnout? Je to moje všechno. Je to... Příběh Geparda. Už zase hraje. Toto je rezervace Masai Mara v Keni. Domov nejrychlejšího tvora na zemi. Lemoník. Která jsou jen 7 týdnů. Jsem připravena. No, no co? Jdeme přece na večeři. Nemůžu. Dneska je prima program. To je moc. Brede, odcházím od tebe. Už toho mám plný zuby žít ve trojici s tou pitovou televizí. Slyšíš mě? Brede, slyšíš mě? Brede! To je pičovina strašná. S Bohem, Brede. Budu bydlet u mámy, abys mohl být s tou televizí sám. Slyšel jsi mě? Už s tebou prostě nedokážu žít. O, Brede, chceš, abych opravdu šla? Šš, naruš mě. Teď zastřelej toho psa. Brede! Ztrácíme. Pane Bože, udělejte něco, prosím. Ustupte. Můžem? Ještě. Můžem. Dead. Konec.
Je mi líto, víc už toho pro něj udělat nemůže. Jakože víš si přece lepší smrť? Odvezu. Ako to říct, jedině na gauči prtelkou? Tak je, zvedneme ho na tři. Raz, dva. Já radši bych zomral, ale já nevím, posilý, prisek se, alebo něco také. Počkej, polož ho. Pane bože, co se stalo? Počúvaj, vieš čo, halus? Ja to musím stopnúť, chalani. Vieš čo, halus? Že my sme kedy si chodili na smetiska rozbíjať veci, vieš, že telky staré a píčoviny, a ti hovorím, že to sklo, alebo proste telka ako tá píčovina vpredu... Sa nerozbije nikdy. Ty kokot, my sme to rozbíjavali, kamaráde, maj flaškami, hocičím, a nedalo sa to rozjebať ničím, ty kokot, chápeš? No ničím. A on to rozbil akože prstami. No to snad ne. Co se děje? Srdce mu zaspěje. To jsem blázen. Brett Lewis, který se nedávno rozvedl a je teď bez práce, věří, že mu televize zachránila život. Teď prý může veškerý čas věnovat svému koníčku, nejlepšímu příteli a životní lásce. Televizi. To je prostě lepovice, ano. Nikdy jsem nevěnoval přílišnou pozornost tomu štítku vzadu. Vidíte? Pozor, elektrický proud. Ale po tomhle příběhu rozhodně tu televizi zanesu zpátky do obchodu. Je možné, aby televizní přístroj oživil srdce, které už přestalo být? Stal se vůbec tento příběh? No, pokud existuje skutečný Brett Lewis, tak se nejspíš dívá na náš pořad. A my můžeme doufat jen v jedno, že má doma peoplemeter. Dobrou chuť, Brede. Dobrou chuť, Brede. No, začnem já. Já si myslím, že to je pravda. Lebo, chápeš, ho mohla skopat telka, nemusela se rozbiť. Jedině, že mi tam nehralo to, že by jí se rozbila. Ale mohla ho iba skopat, když dovala nanositka, mohlo mu to dát ten impuls nějaký, abo vyjebaný, víš, abo něčo. Čo hovoríte vy, chalani? Já půjdem opačně jako ty, že tam, že to je nepravda, aj keď asi je to pravda, ale možno to je nepravda. Takže nepravda, hej? No, dám, že nepravda. Vice? Já si myslím, že to není pravda. Fake. Takže duchomery, ale prostě, že kokota skope telka a je zalúbený do telky a dostal infarkt alebo niečo, tak to je fake, ako hej? Ale neverím, že by ho telka dokázala nahodiť, to si nemyslím, ako... Ja si myslím, že akože tu je čím väčšia pičovina, tým väčšia pravda, takže ja si myslím... Ja si fakt nemyslím, akože... že prúd z telky, že by ho dokázal nahodiť, to si fakt nemyslím. Tak možno sa mu nakoplo srdce, tak sa môže stať, že ti vypadne srdce, chápeš, že nakopne sa ti za chvíľku. No, však tam jebali do neho ty kokot, normálne s tými to. No. Telka ho nahodí, to je píče. Pravdu se dozvíte na konci našeho boře. A teď se budeme ptát, zda může vdova komunikovat se svým mrtvým manželem. Ale to už si musíte rozhodnout sami. Všichni známe dvojice, které dokáží komunikovat beze slov. Používají svoje zvláštní gesta. A nebo zvláštním pohledy, dokonce existují i páry, které si posílají celé myšlenky. Manželství Patricie a Johna Kellyových bylo právě takové. Lidé říkali, že jsou v neustálém bezdrátovém spojení. Ale co se asi stane, když jedna strana přestane vysílat? Na to ráno, kdy si Chris přišel pro věci, nikdy nezapomenu. Děkuji, že to odvezeš, jenom zbalit to bylo už dost těžké. Jo, jasně. Hotovo. Tak co? Zvládneš to? Jo. Bude to chvíli trvat. Moc mi chybí. Byl to můj nejlepší kamarád. Taky mi chybí. Já vím. Proboha, nevím, jak ti to říct. Obzvlášť v takovouhle chvíli. Staré telky mali nevěmci elektronky cíko, to bylo a tam bylo normálně vysoké napatie. Co? Řekni mi to. Díval jsem se na ten burzovní účet, jak si chtěla.
Nějaký čas mu to vycházelo skvěle, ale pak zřejmě uzavřel pár špatných obchodů. Cože? Co? Zkrachoval. Cože? Jo. Chceš říct, že tam nejsou peníze? Panebože. Počkej, moc mě to mrzí, věř mi, poslyš. Dovol, abych ti trochu pomohl. To nejde. Ale ano, podívej, $1000. Není to moc, ale aspoň pro začátek. Tak vem si to, Petty. Jonathan by s tím souhlasil. Všetci víme, o čemu jde. Čemu stačka. Podívej. Za chvíli bude zase líp. Ale než se to stane, jsem tu, kdybys něco potřebovala. Cokoliv, dobře. Vinny, zjebe ti na tu hlavu, čo nám spamuješ za píčovinu. Následující ráno jsem naprosto marně hledala místo. Zkušenosti? To zrovna nemám, ale určitě se dokážu velice rychle zacvičit. Sakra! Pane bože! Myslela jsem, že to rozlité kafe je dalším znakem toho, jak se mi v životě všechno zvrtlo. Ale pak mě ovládl zvláštní pocit. Když jsem se dívala na noviny, cítila jsem Johnovu přítomnost. Marty, díkes. Bylo to skoro, jako by mi posílal zprávu. Znovu jsem se podívala na akcie. Někdo nebo něco mi říkalo, abych za těch $1000 koupila 500 akcií. A nemohla jsem se zbavit pocitu, že ten někdo je Jonathan. Ahoj, Chrissy, to jsem já. Poslyš. Něco od tebe potřebuju. 800? 900? 1000? Nemyslel jsi, že ti to vrátím tak rychle, ne, co? Ne, to tedy ne. A zaplatila jsem nájem na 3 měsíce dopředu. Měla zvážně čuch. A to ses mi to snažil vymluvit. Otázka je, co mám koupit dál? Žertuješ, viď? Petty, měla jsi kliku, ale neměla bys to přehánět. A bylo to tu zase. Cítila jsem, že mi Jonathan posílá další tip. Mohl by mě Jonathan něco poslat. Na náš úspěch. Na Unifend. Pojď tančit. Co? Nevím, jak se ti to povedlo, ale jsem moc rád, že jsem se svesel. Víš co? Ne? Za chvíli si budeš moct koupit ten dům, co ti Jonathan pořád sliboval. Oh. To by bylo. Oh. Jo, ani nenapadlo, že vlastně... To je žumpa. Jak s tím něčím vypadá, tak je to žumpa. Živo jebal, ne? Ty kokot. Vrať se rychle, musíme dopít. To je divné. Přišly jen ranní noviny. Podívala jsem se na akcie a přemýšlela, co si mám vybrat. A bylo to tam. Vidíš taky to, co já? No, to přijde asi na to, na co se koukáš. Dívám se na trh s akciemi. Myslím, že mám další tip. Avco Mining. Já ti to rozhodně vymlouvat nebudu. Kup mi jich co nejvíc, hned po ránu. Jak si přeješ? Díky. Poslyš, Chrissy, už je pozdě, víš, já... Ano, už nic neříkej. Můžu si zatelefonovat? Jistě, jo, já zatím půjdu do kuchyně a trochu tam poklidím. Co zase vymyslíš? Dík. To je slizký kop. Věděla jsem, že se Chris nemůže dočkat, až se vrhne na můj tip. Tak na nás. Čekal jsem dlouho, ale stojí to za to. To jsou tí kámoši. Keď majú vaše frajerky kámošov, tak takých to majú chlapci. Ahoj, Malcolme, to jsem já. Hele, poslouchej mě. Vem všechny moje peníze, všechny šeky, úspory, akcie a převeď je na Avco Mining. Týko, tak to je mínus, kamaráde. Jonathane? Chvíli mi trvalo, než jsem si uvědomila, že spadla naše svatební fotka.
fotka. Vyspala se s ním, alebo nie? Když jsem se pro ní sehnula, našla jsem i něco, co jsem nikdy neviděla. Byl to finanční výkaz Jonathanových investic. Věděla jsem, že v tom má zase prsty on. Vzpomněla jsem si, jak rád zapaloval pozdě večer svíčky. A něco mě přimělo, abych udělala totéž. Díky těm svíčkám jsem se cítila k Jonathanovi blíž. Ale věděla jsem, že mě ten večer čeká hodně čtení. A světlo svíček na to stačit nemohlo. Patřila jsem k těm manželkám, které se nikdy neptají na společné investice. Jonathana bavilo zabývat se penězi a tak jsem to nechávala na něm. Ani jsem si nebyla jistá, jestli té zprávě porozumím, ale k mému překvapení to bylo lehké. První arch vykazoval zůstatek $16,300, ale Chris říkal, že Jonathan s investicemi neuspěl. Brzy jsem ten systém pochopila. Bylo to jako ta fráze, stačilo přijít věci na kloub a hned jsem viděla, že to vypadá čím dál tím líp. 46,300. Co to mělo znamenat? A pak jsem uviděla, proč byl Jonathanův účet prázdný. Prodej, prodej, prodej. Ale proč? Všechny jeho investice byly ziskové. Účet uzavřen. Všechny peníze vybrány. Z téměř 95 tisíc na nulu. Nerozuměla jsem tomu. Potřebovala jsem pomoc. Jonathane, co se mi to snažíš říct? Steal. Chris krade. Ahoj, tady Patricia. Nejsem doma, nechte mi vzkaz. Nazdar, kde seš? Nechávám ti už pátý vzkaz? Za 4 dny odjela jsi z města, nebo co? Pokud ano, radši se ho nevrať. Naše akcie letěly nahoru jako raketa. Dobré zprávy, co? Tak mi zavolej, až bude podle tebe čas prodat je, ano? Bezva pokus, Chrissy. Ale čekala jsem na další znamení od Jonathana. Prodat teď. A nemusela jsem čekat dlouho. To je moc náhod, choď do piče. You never know. Dobře, Jonathane. Asi je čas prodat. Tentokrát jsem si byla jistá, co přesně mám udělat. Dobrý den, mám účet u firmy Merritt Dickerson, který bych ráda co nejdřív převedla na vaši makléřskou firmu. Ano. Ano. A taky mám spoustu akcí Avco Mining, které chci, abyste i hned prodali. Jak rychle myslíte, že... Dobře. Bezva. Děkuji. Hned jsem tam, ano. To byl poslední Jonathanův vzkaz přes noviny. Tedy až na ten, který jsem uviděla odpoledne. Makléř obžalován ze zpronevěry. Jajks. Patricia Kellyová před smrtí svého manžela na burze nikdy nehrála. Třeba na to měla od jakživa buňky, ale protože jí chyběla sebedůvěra, připisovala podvědomně, jak by řekl psycholog, vlastní rozhodnutí duchu zemřelého manžela. Ale třeba je skutečné vysvětlení skryto v tak silné duševní komunikaci, že ji nic nemůže přervat. Žádná komunikace. Podvádíme my. No dobré, chlapci.
si scenárista uletěl. To bylo vymyslené jako kudy. Podle mě hej, ale chápeš, obratená psychologia. Token pravda? Daj tam pravdu. Vice? Za mňa pravda. To je taká pič. Počúvaj. Keby tam nedali prostě, že je to našepkává on, tak by som tomu aj vedel, že prostě náhoda je kokot, chápeš to? Takže? Ty kokot, to musí byť fake, tomu neverím ani kokot. Tupa bagana, čo ani nevie, jak vypadá, jak sa kupujú ty kokot alebo niečo, nebude... To je ojebe jak kokot, chápeš to? Počkaj, jak toto bude, ja musím dať fake, ale jak toto bude pravda, kamaráde, tak to už oni sú jebli. Chápeš? Ono, ja ti poviem na rovinu, ono vždy niečo, keď sa stane, tak veľa ľudí popisuje to, že im vlastne našepkávajú ich ako mŕtvi. Vieš, tí, čo s nimi žili. Takže to mohla byť, ako mohla to byť pravda, vieš, tento príbeh. Kamaráde, ale na piatich veciach nemokúpiš 5 ty kokot rôznych firiem a nevyletia ti všetky ty kokot. Nezistíš, že ťa on ojebáva, keď ťa v skutočnosti ojebával na to, že... Ty ale pič... ty nepozeraj na čísla v tom, na to nemôžeš pozerať v číslach, pretože ty musíš pozerať, jak ty sa vždy do tej postavy, do tej ženskej, jak ona premyšľala. Dobre, dobre, a jak na to prišla, že on akože ojebáva? Nie, ona však videla tie výpisy z tých akciových pičoví, nie? A videla, že tam proste peniaze boli selnuté. Takže... A potom videla akože styl, akože kradne on, hej? No ona si len, to si len spájaš veci, tvoj mozog si spája proste píčoviny, takže... A to, že on jej 5 krát tam povedal, ty nepozeraj na tie čísla, že koľkokrát, ona si to proste spájala v hlave, že to proste za to môže on, ten mŕtvy. Chápeš, poďme ďalej. Pravda nebo klam? To zjistíme na konci. A teď sladká holčička s děsivou představivostí. Věřte, nevěřte. Fakta nebo fikce? Když odrůstáme dětstvím, naše tělo sílí. Vědomosti se zvětšují a jediné, co nám zřejmě ubývá, je představivost. Pro dítě může být hranice mezi realitou a světem představ někdy velice tenká. Téměř až nezřetelná. Taková Alice, její představivost je tak živá, že to vypadá úplně skutečně. Děsivě skutečně. Na Sydney. Chtěl bys čaj? Jsi můj nejlepší kamarád. Co? Páni, to je hrůza, Sydney. Sydney, jasně. Moje dcera Alice vždycky žila ztracená ve svém vlastním světě. V nevinném dětském světě. Aspoň to jsem si myslela. Začalo to jako každý jiný den. Alice si hrála ve svém imaginárním světě a já se bavila s naší sousedkou Liz Kimblovou. Páni, to je ale hrůza, Sydney. S kým si to povídá? No, se Sydneym. Jen si ho představuje. Aha. Vypadá, že to bude příliš vážně. Tobě to nedělá starosti? Ano, někdy. Ale já měla jako malá taky takovou kamarádku. Seli ne? Ale jo, měla ji, ale už ji to dávno přešlo. Vážně? No, Alice měla vždycky živou představivost, takže si s tím moc hlavu nelámeme. Alice, za chvíli musíš jít do baletu. Dobře, mami. Tak Sydney, jdu na balet. Buď hodný, brzo se vrátím. Sydney, buď hodný? Ha? On by narodil. Hele, Maggie, pokud by ti to dělalo starost, znám bez sva psychologa. Díky, Liz. Podle mě z toho Alice normálně vyroste. No, asi máš pravdu. Nejspíš dělám z komára velblouda. Myslela jsem, že Liz přehání. Ale pak Alice řekla něco, na co nikdy nezapomenu. Je mi to líto, paní Kimblová. Co pak, Alice? Rozvádíte se. Alice, co jsem ti říkala o tom vymýšlení si? Já to vím, Sydney mi to řekl. Nezlob se, Alice.
to Maggie, za její představivost. Maggie. Je to tak. Znala jsem Liz 5 let a se vším jsme se svěřovali. Jak to mohla vědět Alice, když já ne? Já nevím, Diane. Ten slogan mě moc nebere. Podle mě by to chtělo větší říz. Počula jich šepkat někde za rohu. Počkej chvilku. Jasně. Co se děje? Máma pracuje. Mami, slična Emoryová by se měla podívat na Rebeku, je jí zle. Alice, kolikrát ti to mám opakovat? Musí se na Rebeku podívat, mohla by umřít. Sydney mi to říkal. Musím si promluvit s Alice. Co ti řekla? Ale ne, Rebeka si hraje v pokoji. Nedělej si starosti. Zavolej mi později. Fajn. Diane se přece jen šla na Rebeku radši podívat. Rebeko? Rebeko? Rebeko, zlatíčko! Ty celá hoříš! Diane ji dovezla do nemocnice právě včas. Do Rebeka. Ta věc se Sydneym se mi ani v nejmenším nelíbila. Takže jsem se rozhodla, že si o tom s Alice promluvím. Zlato, to si udělala moc krásně. Ale proč si nedala polevu i na tyhle? Sydney nemá rád sušenky s polevou. A... Alice, asi bychom si spolu měli o Sydneym popovídat. Proč, mami? Protože těmi svými příběhy děsíš lidi. Ale vždyť jsou pravdivé. Sydney nelže. Alice, už nechci, abys o Sydneym mluvila. Co nevidět, z tebe bude velká holka. Nemyslíš, že je na čase přestat předstírat, že Sydney existuje? On existuje. Jo, jo. Čeho Sydney? Ne, neexistuje. Nikdo jiný ho nikdy neviděl. Nechce, aby ho viděl někdo jiný. Je to můj nejlepší kamarád. Aha. Já myslela, že Rebeka je nejlepší kamarád. Teta Doris je mrtvá. Halo? Ano. Pane Bože. Sydney mi to řekl. Ne. Tu máš, Sydney. Tyhle jsem udělala extra pro tebe. Strašná píčovina. Jsou bez polevy. Zakázala jsem Alice, aby si ještě někdy se Sydneym hrála. To není, nebude být toho pravda, chápeš to? Každou noc se z jejího pokoje ozývaly zvuky. Slyšel jsi? Máma nechce, abychom Sydney si spolu hráli. Sydney odkazuje, že máš držet piču. Sydney dostane na nos. Taky si myslím, že to není fér. Ona není zlá, Sydney. Je moc hodná. Umím zachovat tajemství. Ahoj, oh, Sydney, to je bezva nápad. Můžeš zůstat tady. Bude to naše tajemství. Jasně, nikdy tě neopustím. Mám tě ráda, Sydney. Dostávala Alice skutečně od imaginárního kamaráda zprávy? A nebo snad byla jasnovidka, která si neuvědomovala svou schopnost a tak si vymyslela pomocníka? Její schopnost předvídat tolik věcí přece musí mít nějaké vysvětlení. Nebo je příběh o imaginárním kamarádovi také zcela imaginární? No, hovorte. Jako toto dám fake, aj keď jim dobré jebe a bude to true. Nice. A ještě se rozhodujem. Čo tebe? Toto jak doma sa rozmýšľaš nad týmto. Počúvaj, ty chápeš, že to je Ja pochopím, keď sa decko akože s niekým rozpráva, chápeš? Že proste vidí niekoho alebo tak. To proste pochopím. To chápeš, hej? To je v pohode. To chápem, hej. Ale to, že ti niečo povie, tyko, keby tam je doba telefónu, nepoviem ani slovo, ale ti keď niečo povie bez telefónu, bez niečeho, predtým, ak ti zazvoní telefón, tyko, že henta zomrela, henta je chorá, zavolá jej, opatruj sa, choď do piče. Počkaj, a čo predpovedala? Predpovedala ten rozvod, tú mŕtvú tetu
A čo ještě? Rozvod, mrtvou tetu, jakože v danej sekundě, kde zazvonil telefon. To nemuselo být v danej sekundě. Chore dievča v posteli. Mm-hmm. Tyto tri veci, že? No. Ty čo povieš? Ty povieš. Fake tebe zajebalo. Ja si dám tiež fake, je to píčovina. Je to píčovina moc toto. Toto je ako, to by bola taká skurvená náhoda, keby akože nejak si vy všetky tri tako trafila nejaké takéto píčovina. Píčovina vlastne. To je fake, ako kokot. Prestaň manipulovať, ale však sa nad tým zamyslí, to nie je o manipulácii, zamyslí sa nad tým. To je proste hlúposť. Ale počkaj, môže... Pochopíš, že ma... Nie, musíš si povedať, že čo na tom sa dá pochopiť. To, že dievčatka má imaginárneho nejakého kámoša. Áno. To akože vstrebeš. Pochopiť aj to, že proste kecala pičoviny a proste jak Simpsonovci, že trafila nejaké tri kokotiny. To čiže, ale čo ti jebe presne na človeka, ty kokot s menom? To je pičovina jak mráky. Chápeš to? Čiže uvidíme potom. Keby trafí iba jedno, že jej kámoška je proste akoby chorá alebo niečo je zlé, tak ešte pochopím, lebo niekedy, to sa tebe možno niekedy v živote stalo, že si vstal s niečím alebo bol si niečo a že dopíš, že niečo nie je dobré, že niečo je na piču a niečo sa proste stalo, vieš? Čak to mám každý deň, keď stávam do roboty, ty kokot. No, ale ty kokot, ako všetko všetko. Takže fake či meníte? Nie, nechávame. Posledný. Možná je. Byl tento příběh pravdivý, anebo ne? To vám řekneme těsně před koncem našeho pořadu. A Denos není předvídaně, chápiš? Krištálová gula, to je něco jiné, ty kokot. Měl v noční můru. Prsten s diamantem. Pro mnohé symbol láskyplného vztahu. Ale jak velkou máme asi šanci, že nalezneme při hledání dokonalého vztahu partnera, s kterým budeme navždy šťastní. Přesto občas vidíme pár, díky kterému věříme, že je to možné. Steve a Brenda byli mladí, atraktivní a beznadějně zamilovaní. Když se vzali, zdálo se, že jejich sňatku žehnalo samo nebe. Blázne, mohla jsi mě zabít! Příště to udělám, uvidíš! Už toho mám dost, už abych vypadl z tohohle baráku a hlavně od tebe. To byl největší omyl mýho života, že jsem si tě vůbec vzal. Ty mi budeš říkat něco o omylu, ty jsi omyl. Už tě nechci nikdy v životě vidět, už toho mám vážně dost. Já ti taky něco řeknu, nechci tě ani vidět, kdybys byl úplně poslední chlap na světě. Steven a Brenda ukončili veškeré styky a šli každý svou cestou. Důležité pro ně bylo jedině to, aby byli co nejdál od sebe. Ironií je, že se oba odstěhovali do stejného města, do Los Angeles, města andělů. Ale ani jeden nevěděl, že tu ten druhý bydlí. A jako všichni ti, kteří se nedávno rozešli, i oni se museli znovu učit stýkat se s druhým pohlavím. Děkuji. Jeho na to, to kolo jako děvka tam máme. Čo skoro zomre, zdědí, dělej. Páni, to vypadá fantasticky. Skutečně, jsi opravdu šikovná, Barbara. To fanto. Bylo to výborné. Nechce se mi věřit, že jsem konečně potkala chlapa, který umí udělat steak. No, díky. A ta zelenina? Chutnala, jako by si ji zrovna přinesl ze zahrady. Byla úplně dokonalá. A to víno. Co je to? To je Pinot Noir. Ty jsi... Jsi v pořádku? Na samozřejmě jich do ksichu, kápeš? Co? To je Pinot Noir. Ano. Někdy se určitá píseň ozve v nepravou chvíli. No, myslím, že bys měla už jít domů. Už je pozdě. Já musím brzo ráno vstávat. No, teda já... Moc ráda bych si to někdy zopakovala. Ty bůzno. Co
které z těch euro, ne? Že tě se to stalo. Jestli někdy budeš chtít, tak mi klidně zavolej. Jo? Dobrou noc. Rit! Posloucháte Rickyho Stronka a naše další píseň je pro dva mladé lidi, Brandu a Stevena, kteří nedali své lásce šanci. Takže Brando a Stevene, pokud posloucháte, tohle je pro vás. Protože vy dva jste byli stvořeni jeden pro druhého. Stevene a Brando, je čas k se smířit. Takže nechte všeho. Sejděte se za hodinu u Santa Monica Beer. To je taká pičovina, daj to preč rovno. Já musím být svok. Vždyť to nežije. We'll be better from today and evermore. Need you. Oh, I ask you. I love you. Logan už sedí stíska. Ty jdeš tak jako úplně, že? Brando! Stevene! Brando, strašně se omlouvám, já jsem neměl... Ne, to byla moje chyba, to ta moje povaha, já měla jsem se víc snažit, můžu za to já. To jsme měli oba. Teď máme druhou šanci. Tak bychom to neměli zkazit. Čekám, kdy přijde duch konečně, ty koko. To bylo moc krásné, že jsi zavolal do toho rádia. Rádia? Já myslel, že jsi to zařídila ty? Ne, ani jsem nevěděla, že žiješ v LA. Stevene! Brand! Takže nakonec má mladík dívku. Ale je to ten správný mladík a ta správná dívka? A kolik Brand a Stevenů se ten večer dalo zase dohromady? Tak jak to vlastně za mě... bylo? Vzkaz určený pro jiného Stevena a jinou Brandu to nebyl. Protože se naše Brenda a Steven ptali ve všech rádiích po celém městě. Nikdo žádnou podobnou zprávu neodvysílal. Ale radiové vlny mají zvláštní vlastnosti. Mohou se ve vzduchu všelijak křížit. A je možné je chytit kdekoliv. Možná šlo o vysílání z jiného města, jiného státu, nebo že by šlo o zprávu z úplně jiného světa. Konec konců, mělo se to přece stát ve městě Andělů. No. Dobré. No, jo, jdeš ty či já? Já, dávám, že to je pravda. A byla to len skurvená náhoda, alebo ich kámoši to dali zahrať do rádia, chápeš? No ano. Já si myslím, že scenarista si uletěl, dal totálnu pičovinu a je to fake. Dobré. Vice? Premýšlám, ty kokot, lebo oni boli rozhádaní na začiatku a prečo by, keď sa pohádam niekým a rozídem sa s niekým, tak stejne, keď budem počuť o bývalej, že prečo by som za ňou bežal, keď je to totálna piča. Chápeš? On bol z toho zrútený, pretože sa tam nemyslel s pokovičkou. Stretával, chápeš? Stretávali sa s ostatnými a pochopili, že nič im nehralo. A chýbalo, medzi každým novým partnerom ti chýbalo to, čo si zažíval pri tej predtým, chápeš? Ale počkaj, tá Borka si vychutnávala toho starého kokota, že to bola... nevychutnávala, čo ti jebe, že mu bolo maja z toho na piče, že to bol retard. Dobre, ale však možno mu nestalo, ale chápeš, bola v pohode, ona bola... Nie, bola z toho už von. Podľa mňa je toto... A to je Paul Šerba. Toto kamaráde, toto bude, vieš čo? Toto bude pravda. No dobré, no poviem, som zvedavý, vyjebanci. A teď zjistíme, které příběhy byly inspirovány skutečnými událostmi a které byly pouhou smyšlenkou. Koľko teším sa na výsledky, pomaň. Počkaj, ja mám všetko fake, ja som dal jednu pravdu? Ukáž. Dal si jednu pravdu. A jednu jsem dal. V téhle části pořadu oddělíme skutečné od neskutečného.
Některé příběhy byly inspirovány skutečnými událostmi, zatímco jiné jsme si vymysleli pro vaše pobavení. Teď se na ně postupně podíváme a zjistíme, co a jak. První příběh byl o třech dívkách a děsivém vyvolávání duchů. Pane Bože! Palo Šerba. To je Viktor. To byla taká píčovina. To byl Palo Šerba. April! To byl pár. Byl podle vás tento příběh vymyšlený? Tak to máte pravdu. Fake. Bylo to naše dílo. Yeah. Ty koko, dva jsory. Bylo to naše dílo. Zajebalo, ale... Tak následoval tlusťoch, kterému jeho milovaná televize zachránila život. Tlusťoch povedal? Tlusťoch. Fake. Je na tom to, na tlusťochovi jsem dal pravda, výpe a fake. No to snad ne. Co se děje? Srdce mu zase bije. Mohlo se to opravdu stát? No, možné je všechno. Ale tenhle příběh je čistá fikce. To je kokon vyjebany. Čistá fantazia. Prostě čistá fikcia, ty kokot. Ty si pekne Jozim naleďal, prostě scenarist. Čo, čo ti jebe, to je najviac uvěřitelné, to bylo najviac. Co si myslíte o té vdově, co dostávala burzovní fikci? To byla píčovina úplná. Kokot. Jonathan. Co se mi to snažíš říct? No jasné, aj jméno, všecko mu tam oklápalo. Prečo. Myslíte, že jste se tentokrát trefili? Opravdu se to stalo? Ano, stalo. Čo ti prostě... jebe, to je taká píčovina, čer, počúvaj. Kámo. Normálně čer, sviečka ti kvapne na jméno, ty kdo ťa ovoj... A to je píčovina. Brak. A co příběh o malé holčičce a jejím prapodivném kamarádovi? Je mi to líto, paní Kimblová. Co pak, Elis? Rozvádíte se. Elis, co jsem ti říkala o tom vymýšlení si? Já to vím, Sydney mi to řekl. To je fejkovice jako... Byl ten příběh podle vás jenom plodem imaginace? Každý má právo na svůj názor. Ale tohle se opravdu stalo. Tak chod do piče. Já jsem věděl, ty kokot. Co ti jebe? Počívaní jsou jeblí a kokot, fakt. Toto je totálně trosečnícký seriál. Ale to, náš poslední. To je přesně to, jak jsem hovoril, že ona se mohla trafiť do těch troch věcí a oni to prostě on vypichli, chápeš? Lebo ty nevidíš ostatné věci, které ona mohla povedať, že viděla, chápeš? Trosečník. Příběh byl o rozvedené dvojici, kterou dala dohromady podivná výzva v rádiu, i když ji možná nikdo neodvysílal. Posloucháte Rickyho Stronka a naše další píseň je pro dva mladé lidi, Brendu a Stevena, kteří nedali své lásce šanci. Takže Brendo a Stevene, pokud posloucháte, tohle je pro vás. Tak co soudíte teď? Myslíte, že se něco podobného mohlo stát? Stalo se. Nice. Ty kokot. 3-3. Ty máš 3, ježiš, vy dva debilci, ty kokot. Prostě na píčovině. To je jeblé jak kokot. Totálně. Když jsem tu 4 dal tru, jak jsem chcel, ty kokot. Tak jak jste dnes uspěli? 3 z našich zápletek byly inspirovány skutečností, ale zbylé 2 byly vymyšlené od A až do Z. Možná jsme dnes změnili vaše vnímání toho, co je skutečné a co ne. Někdy je to skoro nemožné rozlišit. A to je ta zvláštní pravda. Naschledanou. Naschle příště. No čo, pokračujeme zajtra, či chcete ešte jeden? Zajtra. Nie, to jedno. Ja si myslím, že jeden diel ako na večer. Jeden diel na večer je dobrý takýto kvíziček. Takže, takže vy to máte remízu do piče, ale... Tak ja, dobre, však ja mám 2 body, Token má 1, ty máš 0. Jak počkaj, čo? No však včera som vyhral... Za čo má Token bod? Mi povedz. No s tým, že sme remizovali. Jak urobíš rozstrel? Tak ty máš 3 body tým pádom, nie? Nie, však včera je za 2 body, remíza, jeden. Nekomplikuj to, nie, proste. Včera jeden bod za výhru, dneska za výhru, obidva sme vyhrali, takže každý po jednom bode. A ty nula. To je halus, ty kopec. Vyjebá nazad. Čau, Nio.